Čau, my jsme kluci z Prahy a tohle jsou bouračky pražských tramvají a těsní situace číslo 2. Víc než 1 200 000 lidí se v Praze každý den sveze tramvají a naprostá většina dojede do cíle hezky v teplíčku a v pořádku. Ale někdy ta jejich cesta končí nehodou. Ne vždycky. Začneme hezky zlehka a ukážeme vám situace, kdy to málem končí nehodou. Takzvaný close calls, neboli těsné situace, auta versus tramvaj. Mimo toho, že někteří řidiči výjíždějí před tramvaj tam, kde nemají, tak někteří dělají ještě větší prasárnu. A to, že tramvaje předjíždějí zleva. A to byste fakt nikdy neměli dělat. Mimochodem, někdy zleva tramvaj předjedou i cyklisti a někdy dokonce i policajti. No ale výherce anticeny idiot, co předjíždí zleva, si odnáší tento řidič. Jo, mohl z toho být krásný tramvajový sendvič. Vy nevíte, co to je tramvajový sendvič? A měli jsme ho v minulém videu z Brna. To je, když dvě tramvaje se sendvičujou jedno auto. To nechceš. No ale nejen auta a řidiči a řidičky způsobují tramvajím potíže. Někdy to dělají sami chodci. Prostě jdou. Pokud si myslíte, že srdce se v těchto situacích zastavuje těm chodcům, tak ne. Většinou se srdce zastaví těm tramvajákům a tramvajačkám, který mají ten šílený strach, že někoho srazej. A ty nejhorší situace vám ukážeme teď. Mimochodem, všimněte si, jak tramvajáci neustále předpovídají situaci, kdy třeba přijíždí do zastávky a zazvonějí, protože čekají, že jim tam někdo vleze. No a on jim tam někdo vleze. Tahle tramvaj váží 42 tun, takže brzdná dráha je docela dlouhá. A někdy brždění ani zvonění zvonkem nepomůže. A skončí to takhle. A teď si všimněte tohodlen z toho auta, který v Karlíně vypadá, že bude odbočovat doprava. Ale na poslední chvíli si všimne volného parkovacího místa vlevo, ale už si nevšimne týhle z té velký tramvaje. Přitom ta tramvaj je fakt velká. Jo, hele. Teď to neskončilo nehodou, ale jenom zpomalením. To je v pohodě. Mimochodem, tady jsme v pěší zóně, to znamená, že tady auta jezdit nesmějí. Pardon, zpátky do toho Karlína, vy asi chcete vidět tu bouračku, že jo? No a někdy nebourá jenom tramvaje, ale i autobusy, které mají taky docela dlouhou brzdnou dráhu. Mám pocit, že v poslední době je hrozně populární říkat, že doprava v Praze kolabuje. Ne, 1 200 000 lidí v Praze denně jezdí tramvajem a mnohem víc jezdí metrem. A jediný důvod, proč ta doprava kolabuje, je když jí skolabuje nějaký řidič auta, který před tu tramvaj vjede, když nemá, anebo jí blokuje, když nemá. Sami jsme to před chvilkou zažili. Takže doprava v Praze rozhodně nekolabuje, je skvělá a je skvělá hlavně díky tramvajákům a tramvajačkám a řidičům metra a autobusů, kteří se o nás starají a vozí nás z A do B. A za to vám chceme s Honzíkem a za všechny, co nás vozíte, strašně moc poděkovat.
Tohle je naše druhý video o tramvajích v Praze. Můžete si pustit to předchozí tady na kanále Kluci z Prahy. Já bych chtěl strašně moc znova poděkovat tramvajákům a tramvajačkám, že jsme mohli použít jejich videa. A to je všechno. To jsme byli my dva, zmrzlí kluci z Prahy a bouračky a šílený situace tramvají. A my se jdeme do nějaký tramvaje zahřát. Svezeme se nějakou třeba nejdelší linkou v Praze, která je mimochodem linka číslo 16. No a na závěr vás samozřejmě naučíme anglické slovíčko, a to je, jak se řekne tramvaj. Ač to zní, že byste takové slovo mohli použít třeba v Americe, tak úplně ne, protože většinou se v Severní Americe, v Americe jako USA, používají slovíčka pro tramvaj jako trolley anebo streetcar. Například v San Francisku úplně neřeknou tram, ale streetcar.